Takže zdravím vás pri tomto videu, ja Andrej Deščík a dneska som tady zase z Clash Royale. Mohli ste si všimnúť, že je tady, že už je tu aj Friendly Battle, aj tu aj Draft Challenge. Ja si s niekým zahrajú a uvidíme, či nám to niekto príjme. Keď sme 8, 1, 2, 3, 4, takže už všetci hrajú. My sa na toho typečka kúknúť. Ko hraje v našom klane, sa mu darí. Tento typeček už má aj princesku a delo, tento ešte neukázal. Ten ukázal jednu kartu a ten druhý neukázal dve karty. Jo, takže on vyhráva, aj keď má takové slabšie karty. To nám nevadí, pretože sa nehraje peniazy. Tak. Či má Ice Golema, nemá žádnou epikálku, a ten má aj epiky. Vypadá to, že kdo vyhraje, asi ešte nevíme. Každý neobjavil jednu kartu, takže to bude napínavé. Watcherky, krásný vyzad, toto musím niekedy spraviť. Tak, podstatné je, že tamto typečkovi sa náravne zadarilo dneska, asi sa mu zadarilo. On mu tam už iba hodí raketku a vyhral, že výzvin. Ale, keby mu tak už zničil jednu věž, stále vyhral. A on má jediné štěstí, že mu tam hodil vyzáda. Krásně odšel. Tu jaké kombo mu tam včel dal? Krásně odšel. Chtěl to iba hlavná věž, vylezl hlavná věž. Vlastně Tesla tam drží, ale jen se mu naspídoval. Chytré. A kruté. No, náš kamoš vyhrál, takže my to tam chceme hodit, jo, Friendly Battle. Tak. To se na něho jdeme Battle, jdeme si tam Dark Prince, vybereme si Dark Goblina, tady si vybereme Baby Dragona a tady asi Fireball. Teda nechal nám princesku, musketu, Fire Spiritu, s tím se to dá spravit. Tak, mi tam toto. Nechal nám aj goblinu, tak to se mi krásně. To je pro mě velký plus. A nechal si elektrovizáda. To je pro mě velké minus. Nevadí. Co najde, když spravil nějakou chybu. Tak, darujeme mu včel takto menší dáreček. Ještě na to kamarád, když se mnou souhlasí. Naštvala trošku méně věcí. Když mohu povětší, bo takto hodíte tam Dark Goblina a více už mě nezajímá. Ty počkej, mě krásně zatlačil. Udrželi jsme to krásně. Za to, že si nám fandí, jsme to udrželi. Čili iba ho krásně rozbijeme za to, jakou chybu spravil týpeček.
Ale ten elektrovizor. Jediný sa nebojí. Vizorček. Útok. Kam takto sa to niekde robí, ne? Ty kúkus, tá princezka, ako si ich tam drží. Princez, poď, čo má také princezky, tak to je veľký plus, no. Aj mínus, pretože pro mňa je mínus, aj pro mňa je mínus, protože Jaj. To čo hodí to lok, gratis. Mňa ale drčí, hej. U mňa mega tady, aj tady mňa drčí, wow, u mňa všade drčí, jo. Čo som prehral, nie. No, pekne. Krásne. Fireballku. Si tu Inferno Dragon, Inferno Tower. Toto jako karty na nic. Půjdem, čo mi tam můj kamarád nechal. To nechal nějakou poradu. No, tam spadlo asi to jisté, co mě. Kam asi, no je tu na mamaninu. On mi nechal Lava Hound. Ten týpek mi tam nechal normálně Lava Hound. V pohodě nechám tam Lava Hound. Absolutně v pohodě mi tam nechal Lava Hound. To není normálne, že by vám tam týpeček nechal Lava Hound. Jsem snad spok. Jsem se zbláznil. No už to daj na hlavnou, víš. Tak kámo, v pohodě. Když jsme odtajili. Tak to tomu já říkám Lava Hound. Ona zničí droblima 4. Ja sa doštím, ja sa porad poštím, vole. Jedenkrát si do toho bukne. Krásne Lava Hound. Krásne, to ja říká sila, kámo. Čo na to je? Tomu to ja říkám Lava. Ešte raz ti tam hodím Lava Hound. Ten hravý problém je, že tam ešte hodím knajtíka, kámo, vždyť. Tak mega trčím, hej, on sa to ani predstaviť neumí. Kúkaj, Archer, môžeš sexy a kúkaj na to. Kde ti tam zase hodím Lava Hound? Kámo. No počkaj, ale takže můžeme trošku bránit, jo? Šel na jeho útok. Dám tak knajtíka, v pohodě, obráníme se jeho útoku. Pozor, už nás drťa. Dám tam další Lava Hound, myslíte? Dám tam další Lava Hound. Já tomu pevně verím, že to dám. A mám tam 2 Lava Hound, takže typečku rovnou mi můžeš dát 100 euro. A ne, robím si srandu. Typečku se můžeš rovnou dát. Karma je zdarma, cípni až vyzad. Vyhrali jsme nad tím, který nás porazil. Neprekonatelným typečkom. Tak, už
Viktor Kles. Stále s ním budeme hrát. Skotenera. Vič. A Bowlera. Necháme mu rage. Zebereme si Bowlerka. Měl více rozmýšlet a méně vybírat. A pojď, a co ho zdrtím jako nikdy. On nechal klon, kamoš. Ďakujem, kamoš. Ďakujem ti, kamarátko. Ďakujem. Ďakujem ti, kamarátko. Za ten krásný klon. Ďakujem ti. Môj klon chcípel. Vážne ti za toto moc ďakujem. Takovou nubáckou kartu. Čaj, Teslu mi nechaj. Tak toto už mě štveš. Že jsem ti nechal ten rage, kdyby mi tam napadl aspoň Lumberjack, nic nepovím, ale ani Lumberjack, lebo já si to chci Máš ukrást. 2 bowlerů? Tak a pojď a zabij to a prosím a zabij to a prosím a zabij to. Prosím o zabitě těchto dvou neposlušných blbců. Vidíš? Vidíš, že na to jdu chytro. Vidíš? A třeba. A že bang, alebo bang. A třeba. Andrej? Prav si úlohy, já jsem... Takže toto je konec tohto videa, možná spravím pokračování, takže